tu ale v šanci je Jiří Vávra. Gól! Tak přátelé, je to 3-1. Teď mi promiňte, já jdu hledat mandle, protože mi někam vyskočili a po hříchu asi nepůjdou zasadit. Ale v 8. minutě, v 9. minutě druhého prodloužení dál Jiří Vávra branku. A to vám je najednou svět růžový. Slavistický kotel tuhletu branku, která vyšla z kopačky Jiřího Vávry a prošla mezi nohama Marka Lany, oslavil přímo parádně. Rozhostilo se takové divné ticho po stadionu. Samozřejmě tím, že dala Slavě gól a vypadá to v tuto chvíli samozřejmě na postup, tak tím nic neměním na tom, že Slavě skutečně nepředvedla žádný super výkon. Naopak to bylo, protože ho chytla Křeč, na svoje poměry to taky dneska naběhal až neskutečně mnoho. Aldair. Vynikající zákrok Martina Jiského. Blokoval střelu Francesca Tottiho, která mohla znamenat definitivní rozuzlení té dnešní česko-italské hádanky. Dobré je to, dobré je to, dobré je to, dobré je to. To je centr, který hlavičkoval Capioli. Viděli jste tu grimasu Jana Stejskala? Nebyl si zas tak dvakrát jistý, že ten míč do branky nejde. Ale jak praví stará moudrost golmanská, když znáš rozměry, je to brankačka. Statuto. Teď ho třeba zastavit včas, před pokutovým územím nenechat ho nacentrovat. Skvěle, skvěle to udělal opět Pavel Novotný. A tohle už bude zase na moment dobré, ale už tam za Novotným nabíhali dva hráči AS Římsi v tom centru. To je situace, která se dnes opakuje příliš často ve slavistickém podání. Domácí borci mají příliš času a prostoru na to, aby mohli nerušeně centrovat před Stejskala. A tady vidíte v detailu problémy, o nichž už taky řeč byla, protože Giuseppe Giannini má, řekl bych, hotovo, co se týká pravé nohy. Aldair. Poborský a pryč s tím, to je teď moto Pavla Novotného, který chtěl poslat Karla Poborského, ale nepovedlo se to. Což ovšem nic nevědí na tom, že už se hraje poslední minuta, ta regulérní poslední minuta dnešního zápasu. Tohle bylo postavení mimo hru, ale řekl bych, že je dokonce dobře, že rozhodčí nepřerušil hru, takhle to trvalo červenému trošku déle. A navíc je odpískáno pro Slávy. A celá slavistická lavička s rozumitelným mezinárodním gestem dává najevo, že už je konec, že už je třeba odpískat. Jiří Ler se tam drží za hlavu, jako by nevěřil tomu, co se všechno stalo dneska na olympijském stadionu v Římě. A je to vymalováno, hotovo 20. Slavia je v semifinále poháru UEFA po infarktovém průběhu dnešního utkání v Římě. AS Řím vedl už 3-0 po brankách, které dávali Moriero, Giannini a ještě jednou Moriero, ale 6 minut před koncem prodloužení rozhodl Jiří Vávra o postupu slávistů do semifinále poháru UEFA a o největším úspěchu v poslední době pro Slávy.